Ahojte, čaute, po dlhej dobe zase sa vidíme. Dnes som si pre vás pripravil ďalšie video zo Shopaholic Adele. Hľadal som ho veľmi dlho, nevedel som ho nájsť na internete. Strašne veľa ľudí na ňu robí reakcie. Ja spravím taký na ňu reakciu, ale nie takú klasickú, lebo ja vás vítam na mojom kanáli Closeman, kde hľadáte skryté indície, ktoré vás privedú k nájdeniu karty, a ktorú, keď nájdete, dostanete veľkú odmenu, samozrejme finančnú. Takže sa poďme vrhnúť na video, nebudeme to zdržiavať a hľadajte skryté indície v tomto videu. Takže ahoj kiribísci, názdar angličtí, máme tady nový hal a tentokrát je to hal z Kovu. Velký nákup, Skop jednoty. A Dobre. zmrzlinu kalipo, Coca-Colová příchuť. Zmrzlinku si kupila, áno. Kolikátého, 12 dní dozadu až zmrzlinku. Aby se neskazilo, ještě tam dám jednu věc do lednice. Koupila jsem si, chtěla jsem krásné sice sluchatka, že? třeba merunku nebo borůvku, ale to tam neměl, tak jsem si koupila tady ten nápoj. Protože já teďka potřebuji hodně do sebe dávat probiotika. A probiotika. Já probiotika prostě nespolknu. A víme, že dáva probiotika, a jo? je to pravda, i podle mě zkušenosti, protože já furt jenom Nevěděl jsem. Activie. Ďakujem, Adelka, za radu. Activie má v sobě hodně probiotik a že to fakt pomáhá a pomůže to tomu tělu vyčistit se prostě a dostane to tělo probiotika, který prostě potřebuje. Takže super. Takže keď sa budem chcieť vykakať, tak si mám dať Activia a vyčistí ma to, dobre? Super. Takže mám docela na ten nápoj chuť. Nejak nezabudnite ma sledovať, zdieľať, lajkovať. Čím viacej ľudí bude vidieť toto piatkové video, tým môže byť vaša výhra väčšia, finančná samozrejme. Ach jo, takový uzavírání. V prvom rade musíš nájsť kartu. Mne to asi nepôjde otevřít. Dobrý pocit uvnitř. Všetky skryté indície bolo v pondelok, aj v stredu, aj dnes budú skryté indície vo videu, podľa ktorých nájdeš tú skrytú kartu. Keď ju nájdeš, tak sa mi ozvi. To je sladká Activie, to je taky balej všechno do těch obalů, že musíte... A ešte sa ospravedlňujem za svoj prejav. Sú to moje prvé videá, takže dúfam, že každé ďalšie video bude lepšie a lepšie. Poďme sa už pozrieť na tú Adelku. Je to kyselý a je to prostě bílá Activie jogurt. Bílá Activie jogurt kyselá. Ale je to dobré, Krásne. protože vám to pomůže, když taky jste jako já a nezvládáte prostě velký tablety polikat a tak probiotika jsou... Polikať veľké tabletky, jo? Kam jedeš? Tak, jako další. Jaké dlhé je to video? Tady mám toastový chleba. A pardon, super. Ty vole, ja budem asi natáčať, čo si kúpim v Kauflande. To je super. Je to od značky... Čo vy na to? No, nevím. Že som si kúpil rohlíky, 6 rohlíku. A je to tady ten dobrý toastový chleba. No tak ten je strašne dobrý. Jo? Vôbec nie je dobrý, ale dobre, tak tebe chutí. Protože jsem to tady snědla, tak jsem to koupila. A dobre, krekry. Tadyhle ty od značky Bersi Snack. Když máš chuť, tadyhle ty... No to mám chuť, ty vole. Dať si cigarety, keď ťa sledujem. To jsem koupila, protože všichni známe Bomber, medvídky, chipsy, ale já jsem tadyhle ty spece ještě nikdy neměla. Tak jsem si řekla, že je musím prostě ochutnat. Navíc je tam nějaká soutěž, vyhrají super ceny, tak dám soutěžit. Pokud to teda po mně nebude chtít účtenku, a naštěstí účtenku... Inak z ktorej strany? No, z ktorej strany otvárate cigarety? A je to s příchutí mimochodem... Najprv na pravej alebo najprv na ľavej? Lebo ja otváram najprv na pravej. Tak tady máme, to mám dvakrát, protože tady se mi nechce vařit. A chtěla jsem nakupovat ingredience na vaření. Tak jsem si vzala... Ako, nie som reakčný kanál, ja len sledujem. To je taková... Na ňu spravilo veľa ľudí reakcií. Ja len chcem, aby ste mali nejaké videjko k tomu, kde môžete hľadať indície. Môj kanál je hlavne o tom, aby ste hľadali karty. Samozrejme, keď ich nájdete, dostanete finančnú odmenu. Že si ma neplete s reakčným kanálom, jo? Paris, je to pařížská značka. Každopádne chystám ešte aj iné videá, ktoré budú behať útorok a štvrtky. A budú to... Ja to vám nepoviem, to sa nechajte prekvapiť. Alebo je to určite zaujímavejšie než toto.
Kousky A nebudem před kamerou já. s hovězím masem a zeleninou. Takže tohle dám dneska k obědu mýmu Hafánkovi, až mu umyju ty nový mističky. To som videl. Hafánkovi túto kapsičku. Sa budete smiať, keď zistíte, koľko stala. To by som psíkovi nedal. To není kvůli tomu, že bych chtěla jíst zdravě. Já jsem hubená, já musím pořád jíst, abych připravila. Ano, zdravě. Ale prostě já miluji, koupila jsem se 4. A z toho přibereš moje, no, určitě. Tadyhle ty na měko, tadyhle ty borůvkový prostě sušenky bebečka. Ty vám můžu děvčata. A z toho přibereš. To jsou strašně to je jasné. dobrý. A já tady ty bebečka hrozně božňuju. No a jako předposlední věc, tak tady máme piknik. Tadyhle ty 2 pikniky. Měli jenom tadyhle ten malinký, tak jsem se vzala tohle. Ale jo, to mi chutí. Ale z toho taky nepribereš moja. Co jste musela prostě vzít. A jako poslední věci, vy vidíte, že mám jakoby pinetky, ale už tady nemám tu třetí. Sponky, prostě mi někdo věděl, co je pinetka. Tak jsem si za 8,50 koupila tyhle ty pinetky. 8,50. Krásne, čierne, nádherné moja. Takže jsou to doma nějakých 6. Je to od značky. A toto je hlavní kanál? A pinetky potřebuji fakt. A pak se mi tam líbila hrozně, když někam půjdu. To je jenom, když někam půjdu. A kam by si chodila, prosím tě? Líbila, taky ty stály 72,90. Vím, že je to drahý, ale taky proč? Protože je to speciální sponečka taková. Hlavná věc, že nemáš peníze na exekuci, ale takúto krásnu mašličku si kúpiš. Je to prostě takhle. Je to prostě mašlička do vlasu. Je to hrozně hezoučky a líbí se mi to hrozně. Áno, je to krásné. No a to je všechno. A teď si pojďme, to, co jsem vám všechno ukazovala, teď si pojďme říct ceny. Ceny. To je tiež dobre, nahážem si to všetko do tašky a teraz ide hovoriť ceny. Sorry, ja som to už videl na jednom reakčnom kanáli. Bude hovoriť ceny a zase bude vyťahovať tie veci z tašky. Dáva to rozumno. Takže jdeme na to. Nezabudni ma sledovať a zdieľať a odoberať, aby si vyhral viac peňazí. Rykoušková kapsička. No, počúvajte. Tahle kapsička stála 7,90. 8 korún. Neviem, či by som dával psovi kapsičku za 8 korún. Tam musí byť tak mesa, tak asi 2%. No nič, urobím asi aj ja video. Čo som nakúpil v obchode. V Kauflande, čo vy na to? 32,90. Čo si dáš na ten dostoj chleba moja? Ty 4. Už je dobrá cena za 4. Pikal? Či piknik, pardon. Borůvkový jsem platila 19,90 za 4. Moja za 1. Tadyhle ty pardon, videl som to. Stály 27,90. Bompier, no to mám rád. Tadyhle to stálo taky 27,90. To mám taky rád krekvy. Ale z toho nepribereš, devče. Nápoj 31,90. Dobre, Maggi no. stálo 1, já vím, je to drahý, ale to prostě na jídlu člověk nemá šetřit, aby se pořádně najedl. Ty vole, na jedle nemáš šetriť a ona kúpe takéto saračky. Co máš? Kalipot jsem mám v brazáku, kolový stál 34,90. Piknik tuba stál 26,90. Piknik tuba 26,90. A tam ten piknik svačinka 31,90. Jo, tak prdlaj s lidi, já jsem to řekla blbě s těma bebečkama. Blbě si to řekla. Já jsem vám to řekla blbě, sorry, to je moje vina, to je moje chyba. Jedny bebe stály 19,90, takže ne ty 4, 80 ale korun jedny za stály 4. 19,90. No a to je celý nákup lidi. Super, krásny. Z jednotykov a já se s vámi těším u dalšího. Povedala koľko? A nakupujte spolku. Koľko stala taška? Papa. Jo, a vaše komentáře, hejt zprávy, co mi choděj, vaše urážky na můj obličej, na můj osobu. Já si neberu k srdci, já to neřeším. A reakční kanály, díky, že mi děláte čísla. Nie som reakčný kanál, ale rád sa na teba pozriem. Ako jednotná reklama môže byť?
Super, dáme odber. Až to je ona, dáme odber, čo na to? Je to ona? Neviem, vyzerá, že jo, tak dáme odber. Nech ho môžeme sledovať spolu. Toto bolo asi všetko odo mňa v dnešnom videu, piatkovom videu, takže sledujte toto video, zdieľajte toto video, aby ho videlo čo najviac ľudí. Aby ten, čo nájde tú kartu, ktorú som schoval, aby vyhral čo najviac peňazí. Ja sa teším na vás na ďalšom videu. Zatiaľ ahoj.